Osobní ochranné pracovní pomůcky. Osobní ochranné pracovní pomůcky jsou společně se správnou a odbornou pracovní technikou a dodržováním bezpečnostních předpisů význačnou součástí ochrany zdraví. Hasič obsluhující motorovou pilu musí být vybaven ochrannými pomůckami dle návodu k obsluze nebo předepsanými organizací. Výběr typu rukavic podle druhu práce a pracovních podmínek. Nutno dbát na správnou velikost a mokré rukavice vyměnit. Přilba má výstražnou barvu. Nutno dbát na doporučenou životnost a stárnutí materiálu. Poškozené díly nutno ihned vyměnit. Ochranná blůza má reflexní části a balíček první pomoci. Je z materiálu odolného proti roztržení, který je prodyšný, odpudivý pro vodu a má zateplovací podvlek. Ochranná obuv má ochranu proti pořezání, profilovou podrážku a impregnaci. Základem je stabilita nohy a ortopedická pohodlnost. Volbu obuvy nutno přizpůsobit terénu a počasí. Protiprořezové kalhoty nezaručují 100% ochranu. Je nutné dbát na jejich správnou velikost a ošetřování. Platí zásada nákupu a používání kvalitních a odzkoušených osobních ochranných pracovních prostředků. Na nástrojích, nářadí a ochranných prostředcích se můžeme setkat s následujícími značkami. Tímto označením prohlašuje výrobce nebo dovozce souhlasnost výrobku s bezpečnostními předpisy EU. Toto označení dokládá přezkoušení výrobku praktickým nošením a používáním. Toto označení dokládá přezkoušení výrobku praktickým nošením v České republice. Piktogramy pro povolení práce s motorovou pilou vyznačují třídu protiprořezové ochrany a rychlost řetězu 20 metrů za sekundu.